Tak a teď já vždycky ukážu na jednu sochu a vy podle toho, jak mi uděláte randál, tak podle toho se vám bude líbit, jo. Takže čím největší randál, tím lepší socha, jo. Chápete to všichni? Výborně. Tak komu se nejvíc líbí tahle socha? Zatleská nebo zapíští? Teď? Nic. Jdeme dál. Výborně. Komu se líbí? Hlukometr zaznamená. Komu se líbí tady? Jak? No, teď. Jasně. Tak, výborně. Tak, komu se líbí Sára nejvíc? Taky ne. Výborně. Tak, komu se líbí tady? Tak, toho se zatím bylo úplně nejvíc. Tady kolega, komu se líbí? Filipek. A ještě tady máme posledního lišního soutěžícího. Komu se líbí nejvíc? Tak, výborně, ty jsi nejlepší fanoušek, kolego. Já už to mám jasno. Ty už to máš jasno, ty jsi to zhodnotil? Jak se jmenuješ princezno ze srdíčkem? Bára. Bára. Bára jako jediná jsem sledoval celou dobu. Poctivě, Ani nepohla, že jo? ani se nepohla. Úplně nejlepší. Vítězem této soutěže je Bára. Gratuluju, gratuluju.